Byla ta fraktura, aby záhradníka je úžasná. To bylo samozřejmě starat o živé rastliny, vidět jako rastu, jako se rozvíjají. A možná s tím hádat velkou symboliku mezi životem věry a vývojem věry a vývojem rastlinou. Tak jak Pán Ježíš z podobenstva osekává vinič, tak já osekávám tyto naše rastliny. A to má pohlučuje na půl. Zasvetený život pre mňa znamená žiť naplno pre Boha a dávať sa ľuďom, ktorých stretávam, ktorý Boh posiela na cestu.